Ahoj, zdraví ženy sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Jdeme si otevřít březnový Gold Break. Ano, už máme sice duben, ale máme tu jeden restík března a to Gold Break. Bohužel jsem box objednal zároveň s SPX, které byly přeprodej a nedošlo mi, že přijdou vlastně až těsně před koncem měsíce, takže se omlouvám, že jsem to o dva dny posunul, takže tu máme březnový Gold Break. Vybral jsem box Tops Traded in Rookies 2023-24 Hobby. Je tam 24 balíčků po 8 kartách a čím je tato série zajímavá, nenajdete tam bohužel žádné, nechci říct, skvělé hity, jako podpisy nebo peče a podobně. Ale velice lákavé jsou paralelky Blue Line, Red Line a Gold Line, jsou do 50, do stovky jsou Red a do 500 jsou Blue, těch by tam mělo být hned několik. Měli bychom mít také 3 memorabilie, ty jsou rozdělené na klasické hráče a Future Phenoms, jak kdyby nováčky. Takže tam kromě nováčků nebo mladých hráčů, jako třeba Pavel Datsuk, můžete získat tato jména. Ty budeme mít spíš na těch franchise fabrik, potom může být třeba Mario Lemieux nebo Martin Brodeur, což jsou lákavá jména, samozřejmě ty poměry jsou trochu vyšší, ale nejzajímavější jsou podle mě ty paralelky, hlavně ten checklist. To hodně nováčku, třeba Bradburn, Ryan Kessler a podobně, ale právě ty trade, ty vyměnění hráči, v tomhle roce před výlokou se hodně měnilo a můžete tam najít Paula Carreyho, Teemu Selänne v Coloradu, celkově Colorado je velice zajímavé, těch jmen, co se tam objeví na těchto kartách, třeba Tommy Sal za Colorado, jsou podle mě velice raritní karty. Je tam Jaromír Jágr po přestupu do Rangers a Martin Ručinský ve Vancouveru a podobně. Tímhle mi přijde právě ta série velice zajímavá. Vím, že to nemusí být tak lákavé jak některé nové produkty, ale pro mě, myslím si, že pro starší sběratele musíme vlastně střídat ty boxy v těch goldbreakcích a tak to mi přišel celkem fajn. Příště si dáme zase něco novějšího. Nicméně samo, ty řadové karty samo o sobě si myslím, že jsou trošku raritnější než jakékoliv ostatní řadové karty. Nebudu už zdržovat a hodně štěstí všem a jdeme se podívat na goldbreak. Tak jdem na to. To psal. Trade ten Rockies 2024. Tak. Tady máme taky takový papírový přehled. Ty jména tam jsou podle mě super. No, myslím, že ty řadové karty jsou hodně zajímavé. Jason King, Ron Francis za Toronto, první hnedka paralelka je pro Floridu a je to Gregory Campbell, rookie, super stavu, 234 do 50, další Toronto, Joe Nieuwendijk, Matt Ellison, další rookie karta, Anton Babchuk, rookie, Boyd Gordon pro Washington a Boyd Kane pro Philadelphia. Já to posunu víc dozadu. Myslím si, že těch men tam bude fajn a hodně. Plus 3 memorabilie. To musím rozbalovat Gold Breaku na obraz. Takže Jed Ortmeier, Sergej Gončar v Bostonu, Ryan Mellon, jeden z těch lepších rookie men, David Hale, Antero Nitimaki, Nathan Smith a Lawrence Nicklett. Zinger, Vorobiev, Ryan Mellon, rookie karta do 500, 115, 500, jak říkám, lepší jméno z těch, co tam byly. Gratulace.
Pittsburghu, Leahy, Leraus, Vokler, Toan Vermet, taky dobré jméno. A Matt Murray. Pěkné karty. Myslím, že se líbí víc než ten ročník předtím, vlastně byl takový hnědej. Daily Rookie, Kobasiu, Sean Morrison, Barnes, Rostislav Staně pro Washington, určitě zajímavý, Tom Pressing, Matthew Robinson a Chris Higgins. Chris Gretton za Colorado. Colorado bude asi, pardon, Colorado bude asi nejzajímavější. Tom Kari a Salané, Chris Gretton, jména, která nejsou úplně zvykem v jejich dresech. A máme tu první memorabili. A je to Future Films pro Rangers a je to Jamie Lundmark Authentic Game Worn Jersey. Tak je tenčí, ale myslím si, že je fajn. Sean Bergenheim, Martesson, Alex Kovalev po přestupu do Montrealu, Andrew Peters a Alexander Svitav. Milan Michalek, roky karta, na trošku hranou škoda, Jason Spezza a další Blue Line a je to další roky karta, Nathan Smith pro Vancouver 65/500, Tony Salmelainen, Kulešov, Lombardi a tady třeba Martin Škoula v Anaheimu, taky zajímavá karta. Fusi, Afanasenkov, Josef Balej, rookie karta pro Rangers, Andrew Rycroft za Boston, Sergej Fedorov, přestupu do Anaheimu, Michael Ryder, Craig Anderson, stále ještě chytá tady v Chicagu a Kari Lehtonen, rookie karta v svého času taky velice, vlastně, myslím, byl dokonce jednička draftu. Že nikdy nenaplnil úplně ta očekávání. Asi jedno z nejzajímavějších men mezi těmi nováčky, to je Brad Burns pro Minnesota, gratulace. Trent Hunter, Pillman Thomas, Cody McCormick, rookie karta Dan Fritchie, Mike Bishay, a Travis Moon. Rob Scudery, Ville Nieminen, Joni Pitkanen, Paul Kariya za Colorado, pro mě velice zajímavý kousek. Brian Marchment, Steve Konovalčak, taky dlouholetý útočník Washingtonu, taky byl v Coloradu ten rok. Jeff Sanderson ve Vancouveru taky neřekla, nebo Anson Carter v Los Angeles Kings. Pravdu mi to přišlo hodně zajímavé těma řadovkama, vím, že tam nejsou tam vlastně inzerty a není tam jako na těch žádný extra hit, který byste mohli vytáhnout, ale zase pokud byste chytli nějakého z těch lepších hráčů na paralelce, třeba Romana Čechmanka na té Blue, Redline nebo Gold dokonce, tak si myslím, že je to skvělá trefa. Je Roman Čechmánek, Jeff Gilson a tady máme rookie card a je to card Murray pro Rangers do 500. Zatím se nám vyhýbají lepší jména, Tim Jackman,
Dustin Brown rookie, no, taky. Niklas Kronwall, Steve Shields na Floridě, super karta, nebo Pascal Leclerc. Igor Larionov v New Jersey Devils, taky skvělá karta. Adam Oates v Edmontonu, Sergej Zinovi v Bostonu, tady Jaromír Jágr po přestupu do Rangers, Josef Štimpo, Steve Sullivan, Ray Whitney a Mika Kiprusov. Přidek, kdyby to bylo rozdělený, že byli nováčci a legendy v různých balíčcích. Mike Greer v Buffalo, Nikolaj Žerděv ruky a máme tu Redline a je to Alexander Daigle. První z těch super talentů, co se nikdy pořádně neprosadil. 66. zesta, myslím, že v té Minnesota se mi chvilku dařilo. Je to fajn karta teda, super. Takže Alex Daigle. Superstar Otavy z 90. Brent Johnson, Petr Nedvěd v Edmontonu, taky se tam jenom mihnul. Čistov, Johan Hedberg ve Vancouveru a Brett McLean. Ten Hunter a máme druhou Memo Future Phenoms a je to Stanislav Čistov a pro Anaheim Mighty Ducks. Gratulace Anaheimu. Tady další superkarta Martin Ručinský v dresu Vancouveru. Mikael Telqvist, Shane Doan, Mike Rapp, Steve Yzerman. Takovým zajímavé umístění Steve do téhle série. Nepřestoupil ani nebyl nováček, ale proč ne? S týmem nepohrdnem určitě. A určitě ani ten, kdo má goldbreaku. Detroit. Teď tak rozbole hloupě přes ty rohy, to nechci poničit. Takže druhá ruky karta Bretta Burnse. Tomáš Spilman a máme Gold Line. Je to nováček. A je to pro Carolinu. Alan Rourke. Tak bohužel tady se jméno nepodařilo. 26.50, škoda. Tady další kolorédské jméno. Matthew Bernabe, to myslím, že jenom Colorado. Je strašně zajímavý, teda aspoň pro mě. Niklas Sandström v Montrealu. Alexej Žemnov ve Philadelphii, Radek Dvořák v Edmontonu a nebo Jan Hrdina v Devils. Opravdu fakt mě to baví. Rob Scudery, Ville Nieminen, Joni Pitkanen, vidíme vzorec a tady třeba další hodně zajímavá karta pro Colorado, Tommy Salo v dresu Colorado, vidíte, že po přestupu z Edmontonu, tady má bílou helmu a výstroj ještě edmontonskou, John Graham v Tampě, Cliff Ronning v Islanders, Lucky Luke, to je stejně jak Yzerman, ten nezměnil nic. Myslím, že ale pak vlastně hrál v tom, že v Detroitu, když si se vrátil tady. Rafi Torres, je možný, že se vrátil vlastně do LA. Na poslední sezóně teď mi to úplně vypadlo, že byl v Detroitu. Tady máme Mike Green, rookie card pro Rangers.
Brian Leach v Torontu, taky zajímavé. Dede Budland, Alexander Daigle za Minnesota, Filip Saue pro Colorado, Peter Bundra, další velice lákavá karta v Otavě. To je třeba ta Gold Parálka, by tady byla skvělá. No, to by už bylo podle mě velký hit. Dan Ennis, rookie card, nebo Robert Lang v Detroitu. Opravdu. Ten checklist je nabitý. Brian Berard, Chicago, Roman Čechmánek po druhé. Sean Morrison. Peter Varel v Colorado, Jim Vandermeer a tady další netradiční tým Felix Potvin v Bostonu, Shane Corson v Dallasu a Chris Jury v Buffalo. Tam nějakou dobu zůstal. Fredrik Sjöström a máme do třetice Future Ferrans, doufal jsem, že by mohla být vlastně ta druhá jersey, teď mi samozřejmě vypadlo to jméno, na které jsou hráči, a tady je Jordan Leopold pro Calgary, Calgary bere třetí jersey, Daryl Sidor v Tampě, Justin Williams, Colton Oru rookie, Wade Brubank a Jake Plock. No, tak lepší jméno se nepovedlo na jersey. Uvidíme, jestli ještě nějaká paralelka padne. Box prázdný. Bylo nám tady pár balíčků. Derek Roy, rookie card. Alexej Siomin, rookie card. To je teda zničená, naštěstí ta karta pod ní není, není to nováček, ale je to Derek Morris pro Phoenix, 150 z 500. A třeba Sean Bark by bylo dost lepší. Sean Bark za Philadelphia, taky zajímavá karta. Trent Clark, Mike Denton, Corey Stillman v Tampě nebo Martin Straka v Los Angeles Kings, opravdu paráda. Tak pojďme nějakou tu červenou nebo zlatou parálku s dobrým jménem. Jágr, Bondra, Čechmánek, Derek Morris, Valerie bude v Dallasu, Clark rookie. Tady jako mám Christian Erhoff rookie, John Michael Lyles rookie card, Kyle Wellwood, kteří ty nováčci jsou pospolu, Chitson nebo Kurt Murray. Tak tady se nám nepodařilo nic. Todd Marchand v Columbusu, Michael Layton, Paul Martin rookie, Dominic Moore rookie, Dan Hemhuis rookie, Stewart a Spiller. Blížíme se do konce. Derek Roy, Josef Balej, Zinoviev, Tim Jackman, Dustin Brown, znovu jména se vám opakují, Niklas Kronwall, Steve Shields, vidíte, že vzorce jmen jsou všude. U Topsu, u Panini i u Upper Decku. Pojďme ještě parálku. Ryan Kessler, rookie. Adam Oates. Marek Žilický ruky, taky super pro Nashville. Marek Svatoš, to stejné. Chris Kunitz, také dobré jméno. Aaron Johnson,
Tim Gleason a Lasse Kukkonen. Poslední balíček. Také bez parálky, bohužel. No. Takže Mikael Nylander v dresu Bostonu, Leighton, Petsiomin, Brent Johnson, Petr Nedvěd po druhé, Čistov, Hedberg a McLean. Takže to byl box tops Rookies and Trader, tam Trader ten Rookies. Tři jersey. Parálky dvě ty lepší. Bohužel jména se nepovedly, Daigle dejme tomu, spíš taková zajímavost, ale nováček bohužel. Je tam spoustu lepších jmen. Morris, Murray, Smith, Ryan Mellon je jediné takové, i ten Gregory Campbell, trošku lepší jméno na té Blue. Někdy by tam byl Jágr, Karia, Solaného jsme vůbec neměli, ten je tam taky právě za Calgary. Bohužel no, chtěl jsem vás nalákat na tento produkt, to se úplně nepovedlo, ale myslím si, že ty řadové karty, u ně bude veliký zájem. Jo, ne, nebude to samozřejmě, nejsou to drahé položky, ale nejsou to také klasické klasické řadovky, které byste prodali za pár korun, myslím si, že můžete klidně dát dráž. Tak to byla zase jedna delší rozbalovačka, bohužel se nezadařila lepší jména na těch parálkách, ale sami jste viděli, jaká jména a jaké fotografie tam jsou na těch řadových kartách, takže i když jste neměli žádný hit, tak si myslím, že pokud budete chtít vystavit ty řadové karty, že o ně bude celkem zájem. No a příště si dáme zase něco novějšího, toho se bude týkat i moje dnešní soutěžní otázka. Když soutěžíme tím, že je to ještě březnový Goldbreak, tak ještě ne o nové SPX, o které soutěžíte v dubnu, ale dáme si tuhle otázku ještě do březnových videí, kde soutěžíme o Box Series 2 Hobby. Máte šanci až do 10. dubna hlasovat zpětně na všechna březnová videa. A to vlastně soutěž pro naše odběratele, kdy vybereme vlastně po skončení soutěže jednoho výherce, který získá box pouze za to, že je odběratel a odpovídá na jednoduché dotazy. Vlastně pokud odpovíte na toto video, získáte jeden hlas, pokud odpovíte na všechna videa předtím, máte o dost více hlasů, za každé video máte vlastně jeden hlas, takže dejte odběr a sledujte naše videa. Otázka, která se nebude týkat boxů na další Goldbreak, se ukáže teďka na obrazovce. Já se budu těšit na vaše odpovědi a budu se na vás těšit příště a dorazím na Extraliga, zároveň vlastně po Globreaku jsem rozbaloval ještě nějakou Extraligu od Sportsu, druhou sérii pro tento rok, takže nás čeká video Extraligové. Mějte se krásně, ahoj!